Jsme se tu na chvíli úplně zastavili takhle s klobukama. Utunky. Smočili jsme hlavy. Pěkně čistoučká vodička. Pařák jako svíňa úplně. Že Bobby. Hele. Máme za sebou tak 20 kilometrů. Taky dva baťohy. 20 kilo baťoch a my máme 45 kilo. Větší jak my. No. Jdeme dálej, ne? Můžeme. No takhle to nejde moc říct, ale jde to jedno. Tak no. Stejně jak my. Nemáme žádný filtrolaj. 15 kilo. Docela nářez, jako. Se to nezdá, ale veliké. Takže se posouváme dále a budeme vás informovat, co nás dále potká. Zatím. Brďos. Tak jsme zrovna dorazili na rybník Sikovec, nebo to jmenuje? Jo. Parádně tady je. Úplně takhle lávka. Doufám, že to vydrží tím 100kilovým baťorem. První dlouhá túra po nemoci až 60 km. Ještě máme kus před sebou. Čisté. Pěkné to tu mají. Kačky si tam plávají. Paráda. Je úplně plnej. Narvaný. Ty loďky. Je to tady docela pěkný, občerstvení, všechno, chatky, stany. Ale docela čisto tady bylo kolem. Čisto pěkně, to teda uklizený. Autobusem jezdí všecko, pičou tam elektrokola, je to vybavený. Neváhejte. Stojí za návštěvu. My nemáme čas, my jdem dál. Ano. Majte se. Jde. Profi. Tak, jsme tady kousek od Studánky na lavičce, za Sikovcem někde, za rybníkem už. Jsme to prošli a teďka tady odsaď nám to píše po turistický 10 km do Rosos. Kam to jdem? Škrlovic. Do Škrlovic, takže píše to 3 hodiny prej cesty. Tam za půlku. Takže se vám zase ozveme a mrkneme u Studánky uvidíme, jak to stíneme, no. Schválně, jestli to dáme dřív, než to píše. Když my budeme dávat pauzu ještě bez toho, to už bychom mohli dát na zápach. Tak. To zvládneme si myslím, jak když jsme ušli sem na zápach s jednou pauzou. Takže se vidíme za chvíli. Zase za chvíli. Tak jsme úspěšně prošli Sklený, jsme takhle za Skleným, za farmou. Dostala ocenění z nějaké asociace, stříbrnou medaili za farmářství nějaký, asi Good Farma. Mají to tam pěkný a míříme na Světnov. Přesně jsem to věděl, chtěl jsem říct nějaký Věcov. Míříme na Světnov a teda jako šli jsme to docela rychlo. Akorát teda vám řeknu, s těma baťohama to je extrém. My vážíme oba kolem 45 kg. 45-85. Tak. A baťoch má přesně 13,5 kg, teďka možná 15-16, protože jsme ještě dokoupili plno pití. Jo. Tak snad tam dojdem. Dáme chvíli pauzu takto a jdeme dál. Zase směle dopředu. Začal. No. Ty mlha.
Tak, zdravíme všetky. Máme tu druhé ráno. Takhle jsme si tady rozbili včera večer spaní. Už jsme to nějak nenatáčeli ani, byli jsme úplně rozbitý. Tak to tam máme narvaný. Jsme ušli 50 km zhruba, 40-50 tak. Viď. Velmi bolí nohy. S 20 kilovým baťou je úplně vyřízený. Už nemůžu ani chodit. Ale zdárně jsme to zvládli, ušli jsme to na zátah. Ušli jsme to na zátah, pak jsme tam práskli hnedka v těch škrdlovicách, jsme zmrzlinu a smažák, málem jsem se do toho, ale normálně jsme to došli, akorát má bolí nohy všecko. Lebo ten baťoch fakt moc těžký, no, na našich 45 kg je těch 20 kg hodně, ještě blbě rozložený, ale dokázali jsme to. Profíci úplně. 40 kg na zádech a takový oblouk, 40 km teda jsme tady, jak můžete vidět. Stihli jsme i krásný západ slunka. Ranní mlhu jsme měli. Tak to si tu chystáme táboriště, celý to musíme oblít vodou, dát tam vařič. Tady větrám ponožky takto. Tak to sušíme ponožky. Na prasáky jsou pěkný, čistý po cestě. Smradlavý. Takhle jsme spali, vidíte, a i ten smrad zelený je vidět. Tam docela dobrý, ani nebyl mokrý. Stan dobrý, no, stál pár šupů, docela to jde. Zima byla v noci, no, jako svině. A takhle tu takto žijem. Takže se ozvem asi, dneska to vypadá, že si dáme pauzu. Takovýhle hárko, odpočívando. Žádný velký posun nebude. A když se budeme posouvat, tak to bude pár kiláků. Pár kiláků, žádný takový hrot asi, no, spíš na trampu s detektorem nebo něco taky si dáme. A dneska jestli někam půjdu, tak možná pro jídlo si do jednoty nějaký žvanec. Takhle vám zaberu krásný výhled, pak vám jsem stříhnu tu mlhu z rána, to bylo jak kdyby hořel rybník. A čaute u oběda. Tak, si tady takhle chystáme na oběd. Teď teda na kávu ještě. Voda trošku špina, je to z rybníka, musím to převařit, nevadí, nic se neděje. Maximálně se poserem, ne? Tak to jsme si koupili lihový vařič za pár šupů. Co to fajruje? Co dobrý. Co čeká, že to nebude fungovat? Dobré. Tak to můžete vidět do našich kamen. Je to tam fajruje naplňák a na to, že stál 60 korun nebo kolik, 100 s kapslema, tak jako masakr, no. Tak jo. Zase za chvilku, až bude uvařeno třeba. Tak, už tady máme kávu na raňajky. Sice z rybníka, ale dobrá. Takže nevadí, převařený to je, nějaká ryba tam plavala, ale to nevadí, máme to i s obědem. Pak musíme se vydat provodu někam, a keďže sami nechce ani chodit. Takže se asi po kávě půjdu pokálet a pak se uvidíme třeba u oběda asi. Hej, zatím. Tak, zdravíme lidi, zase po době nějaké. Rovno se plahočíme pro vodu, tak jako docela obtížně. Kyšle rozhozený. Ale jako není to tak nejhorší. Nejhorší problém je v tom, že prostě my nemáme ultra light výbavu. Ano. Jdeme prostě s 20 let starým spacákem. 3kilovým stanem. Kilovým stanem. Powerbanky, Dále. ale jsme vzali Přesně navíc, tak, úplně zbytečně, jakož máš solární panely, tak to jsme trochu podcenili nebo přecenili a úplně máme vela toho, musíme to všechno poslat pryč. Ano, Každý nedá nesl se tak nic 20 dělat. kg na zádech a Platí, ha.
Záda mě bolí z To je toho. půlka naší váhy a šli jsme s tím 50 kilometrů na zátah, 10 hodin v kuse, 5minutový 4 pauzy, jinak nic. Nenormální. Tak asi o 6:30, 7 jsme začínali, vyráželi Tak. z našeho stanoviště a došli jsme tak ve 5:45. Tak nějak, no. Takže si myslím, že je úplně bomba čas na to, že jsme vážně nezastavovali nikde. Bloudili jsme hlavně. No, jsme najít těch randál kilometrů navíc. úplně okolo. Nebo že GPS je úplně na houby. No, ono jde spíš aj o to, že trasy, které měly být, tak Nejsou. trochu nebyly. A to Vysočině to mají takový upravený. Trochu jinak, no. Nevím, kudy to vede, kam to vede. Ale došli jsme, dali jsme to. A tady Jsme asi profíci, nějakých no. 1-2 dny budeme. Pak se přesuneme někam dále, ale Se uvidí. už to asi nebudeme dál takto na sílu. Nebo že s naší váhou a Každopádně s naším batojem. všechno, To... co se bude dít, uvidíte v následujících dílech. Ano, Nevím, jak se bude jmenovat, třeba mravenci na tripu, protože to je jaký výstižný. ľudia na nás koukají jako magory, ale nevadí. To je v pohodu. Tak jo, Takže jdem si pro vodu. a zase potom, alebo v příštím Ano, dílu. přesně Zatím tak. ahoj. Ahoj. Tak jsme se vydali ukrást vodu do kempu. Bylo nám nic jinýho, není tady studánka. Takhle můžete jít chaloupky. Mám prý počkat tady, aby mě nikdo neviděl. Tak jo. Kočena tam jde tak nenápadně. Já tady odvedu pozornost. Tak už tam nemůžete někde v dálině vidět. Tam zdárný návrat z dlouhou provodu. Tam jsme to v kempe, jsme to nakradli. Ha! Díky kempáci. Tak, vodu máme, uklizenou baťu, zdárně jsme to zvládli. Zvládli jsme to. Nakoupili jsme to v kempu Ano, na rychlovku. Akční rychlovku. zadarmo. Zadarmo. Tak, stačí mít svoji flašku. A tak se dělá se nám krásně, takže dneska to rozložíme na sluníčku. Tam si pěkně karimatku Karimajdu, nějakou dobrotu, a uvaříme. uvaříme si nějaký jídlo a To je to paráda. dneska regenerační day. No, přesně tak. To potřeba. Tak a teď bych chtěl lusknout, aby na konci bych to nemusel šlapat. Takže teď vám ukážu, jak to funguje. Ty Vagoš, funguje to. Lusknul jsem a My jsme tady. najednou jsme takhle u vody. Je to za náma. Zase nesem těch brambory sebou, ale máme to odlehčený. Nehali jsme to ve stanu. Ještě jsme to luskli, teď už dojdeme ten kousek. Takhle tady jdeme tou džunglou. A tam máme bydleníko. To projdeme a dáme vědět. Se blížíme. Stále takto lesom. Tam je voda. Nevím, či to vidíte. Tak a tu ven, už takhle na pláži můžete vidět náš mobile house. Tu ven takto máme plážu. Jen taky to máme krásný výhledy. Tam máme večer lavičku profesionální, tak to jsme si tam aj urobili lavičku. Tam máme večer západ slnka krásné. Tu máme kuchyňku, provizorku na kvůli vetru, lavindu, provizorku a další výhledy.
Jak můžete vidět. Takhle si tady žijem, no. Tak si tady tak žijem. Tak jo. Zase pak někdy. No, takhle už si vaříme pěkně. Pěkně rýže. Uděláme si risotto. Začíná nám to vrátit už. Kliho a kapsle hory parádně. Parádně, ale je to na chvilku, no. Je to spíš taky ohrev, takže na uvarení rýži budou asi 2. Nevadí, no. Ale nevadí, my jsme Tady vybaveni. máme zeleninu, taliere, sůl, varečku, uděrku, co víc si přát. Celou kuchyň na zádech. Sluníčko vysvětlo. Za chvíli Karimajda Válendo, pořádný oběd a zdarec. A Paráda. zdarec marec. Pak jdu na borůvky asi. No, včera už jsem viděla první borůvky, takže si půjdu natrát pěkně. Tu hen jich plno, takže doufám, že video vyjde, až je budu mít všechny Ano. snězený. Určitě. Tak jo, zase uvidíme za chvíli, až budeme mít něco uvarené, tak vám to ještě natočíme. Tak zatím tady skáčou rybky. Parádní obídek. Tak a takhle si pokračujeme ve vaření. Valí na plno. Rejdi za chvíli bude. Bude hotová. Takže si hořejeme zeleninu, necháme rýžu okapat, pak to smícháme dokupy a zrnce si pěkně dáme a budeme na paní. Parádní takýhle vaření. Jsme prostě zálesáky, jak svým. No, Mám hlad. plné profi. Tak jo, mrkneme na to a snad už to bude. Takže zase za chvíli. Takže lidi, chtěla jsem vám ještě natočit, tak máme uvařeno, ale tak A vám už jsem to ukážu zežral. prázdný hrnec, no takhle akorát. Tak ještě nám Tady máme, zbylo ještě na potom. na věč, takhle. Docela dobrůdka, taky lehký, Bada. rychlý. Takže si umyjeme nádoby nějaké a budeme si čilnou po obídku. Laula. Hned celý špinavý. Ale profi. Profi úplně, no ještě ujídá. Ne, není možný. Tak jo. Ozveme se vám, až bude něco zajímavé. Ano, přesně tak.